Ahoj, já jsem Oli a v tomto díle o českém anorganickém názvosloví se budu věnovat pravděpodobně té nejkomplexnější části, a to je názvosloví solí. Ono totiž soli jsou takový, když se student učí, nebo když začínáte prostě s chemií a učíte se názvosloví, tak soli je pro většinu studentů nejhorší poznat, protože oni vznikají tak, že se u různých kyselin nahrazují vodíky a tím pádem vlastně mění tu strukturu, takže musíte poznat, že to vlastně sůl je. No a já se první budu věnovat vlastně tvorbě vzorce z jejich názvů, ale pokud vás zajímají ty další, to znamená potom, až vysvětlím tady tyhle, jak se tvoří vzorce, tak přejdeme naopak, budeme mít vzorec a budeme pojmenovávat sloučeninu. No a na konci videa, pokud chcete, tak překlikněte a budu se věnovat vlastně velmi specifickým solím, a to budou hydrogen soli, budou to soli z více kationty, to jsou takzvané podvojné soli, a ještě tam zmíním takzvané hydrátové soli, nebo soli, které jsou hydráty. Tak, začneme teďka první s tím, jak se určuje vlastně vzorec. Tak, no a název soli poznáte vždycky podle toho, že začíná podstatným jménem, nebo skládá se z podstatného a z přídavného jména. Podstatné jméno je odvozeno z aniontu kyseliny, příslušné, ze které vzniká ta sůl náhradou vodíku. No a kationt je potom ten nějaký kov, který je vlastně místo toho vodíku nějakého, nebo vodíků. Tak, no a teďka, jak se to prakticky dělá? Tak, pokud začínáte úplně s chemií a nejste si jistí, tak vlastně máme tady příklad první soli. Chlornan sodný, to je mimochodem savo, to znamená, toto je chemické složení sava, kterým čistíte jako dezinfekčním prostředkem. Tak to savo je chlornan sodný. No a chlornan sodný, tady je důležité se podívat na tu koncovku toho podstatného jména. Vy máte vlastně chlor, to je prvek, chlor, a když má koncovku nan, tak to znamená, že ten chlor je v oxidačním čísle plus 1. Čili nám se tady mění trošku ty koncovky, protože když máte normálně kationt, chlor, to znamená chlorný, tak to znamená, že by měl prostě, když to napíšu nad to, když máte normálně chlor jako kationt samostatný, třeba kdyby byl oxid chlorný, tak to znamená, že má chlor oxidační stav plus 1 a je to u chloru ný. Pokud je to ale, musíte s tou udělat podstatné jméno u soli, to znamená, že tam bude mít chlor v oxidačním stavu plus 1, tak už je to chlor plus koncovka, ne ný, ale nan. Protože an v těch koncovkách u solí znamená, že je to sůl kyslíkaté kyseliny. Připomínám další věc, kterou jsme řešili už dříve v názvoslovích v mých minulých videích. Pokud máte slovo chlornan nebo slovo chlorid, tak ta koncovka ID a an je vlastně k tomu, že ID znamená bezkyslíkatá kyselina, to znamená pochází z HCl. Naopak chlornan znamená, že pochází z kyseliny chlorné, což je kyslíkatá kyselina. Takže to už je jedna taková super věc, která vám jenom na základě té koncovky ukáže, o který typ soli se jedná. To znamená buď to s kyslíkem nebo bez. Pro nás ale nás zajímají ty kyslíkatý kyseliny, proto tady mám všude ty koncovky an. Jo, když si všímáte, tak tady všude to končí na ten an. Tak, no a pojďme si to napsat. Takže chlornan pochází z kyseliny chlorné. A to je nejlépe, jak můžete začít při názvosloví solí, že si napíšete kyselinu chlornou. Takže kyselina chlorná, a to odkážu vás tady, koukněte na to moje původní video, kdy jsem vlastně vysvětlovala, jak se tvoří názvosloví oxokyselin, čili kyslíkatých kyselin. No a kyselina chlorná se tedy skládá z kyslíku, vodíku a chloru. V tomhletom pořadí. A kyslík má vždycky minus 2, vodík má plus 1, chlor podle toho, že chlor ná, tak to znamená plus 1. Takže plus 1 jsou plus 2, minus 2 je minus 2, takže HClO je kyselina chlorná. No a teďka, jak vzniká chlornan sodný? Chlornan sodný vzniká tak, že nahradíme tento vodík za ten sodík. Tak, no a teďka, co je tady praktické si udělat? Že to znamená, že ten chlornan je tenhle ten anion, takže já si ho přepíšu sem, ClO. No a teďka, ale co nás zajímá je, jaký je celkový náboj toho aniontu, toho chlornanu. A to zjistíte podle toho, že když vlastně kyselina chlorná měla jeden jediný vodík, a když ho tedy nahradíte za ten sodík, to znamená, odešel jeden jediný vodík, tak to znamená, že musí mít minus 1. Čili když odejde jeden vodík, je to minus 1. Když 2, tak je to minus 2, 3, minus 3 a tak dále. Takhle jednoduše určujete náboje vlastně u těch aniontů kyselin. Takže ClO minus 1 celkově je chlornanový anion.
No a teďka, když je to chlornan sodný, tak kation ty píšeme dopředu. Sodný znamená Na. Sodík je v první A skupině, to znamená, má vždycky oxidační číslo plus 1. No a do kříže vidíme jedničku sem, což se nemusí psát, takže ta závorka tady není vůbec třeba. A chlornan sodný tady bude mít vzorec NaClO. Takže tohle je přesně ten postup, který ukážeme si u těch dalších látek, takže klidně stopněte video, napište si je a přeskočte a zkontrolujte si, že je máte správně. Pro ty z vás, co začínáte s kyslíkatými solemi, pojďme postupně si vysvětlit ty postupy. Tak, síran hlinitý. Tak, síran je taková, neřekněme úplně výjimka, ale pokud budete mít pouze síru, to znamená, toto je vlastně ten náš prvek, a koncovku an, tak koncovka an znamená vždycky oxidační číslo plus 6. A to znamená, pochází to z kyseliny sír OV, to je vlastně kyselina kyslíkatá se sírou v oxidačním stavu plus 6. No a kyselina sírová, kde máme síru s oxidačním stavem plus 6, a VI, a minus 2 je kyslík, plus 1 je vodík. Tak když si to zase rozdělím na tu kladnou a zápornou část, tady mám 6 plus 1 je 7, ale to by mi nevyšlo. To znamená 2 krát 1 plus 6 je 8. A tím pádem čtvrka musí být tady. Takže kyselina sírová vypadá takto. Pokud se ta sol jmenuje síran, tak to znamená, že oba dva vodíky odešly a jsou nahrazeny tím hliníkem. No a teďka, když odejdou dva vodíky z kyseliny sírové, nebo disociují se, odisociují se pryč, tak potom síran jako takový má celkově náboj, když odešly dva vodíky, minus 2. No a teďka hliník, ten se napíše dopředu. A když je hlinitý, tak tady vidíme koncovku itý, takže vlastně si napíšu plus 3 k hliníku. No a využiju takzvaného křížového pravidla, kdy vlastně trojka půjde tady za tu závorku a dvojka sem. Takže nám vychází, že síran hlinitý je Al2, SO4 třikrát. Jo, takže to je důležité vždycky si umět určit oxidační číslo toho náboje. A to se pozná podle toho, kolik vodíku bylo nahrazeno za ten nějaký kation. To znamená v našem případě ten hliník. Tak, pojďme na další příklady. Tak, fosforečnan vápenatý. Tak, tady zase pozor, fosforečnan pochází z kyseliny fosforečné, jenomže vy musíte vědět, že je to kyselina trihydrogenfosforečná. To je něco, co si musíte bohužel pamatovat, už jsem to zmiňovala v předchozím videu. Takže fosforečná kyselina je HPO, ale tím, že je trihydrogenfosforečná, tak je 3. A jelikož je to ečnan, tak to znamená, že má oxidační stav plus 5. Takže dopíšu oxidační číslo toho kyslíku a vodíku. A 3x plus 1 je 3, plus 5 je 8. A abych měla minus 8 na pravé straně, tak musím mít 4 u kyslíku. Takže H3PO4 je kyselina fosforečná, trihydrogen fosforečná. Případně můžete říct tetraoxofosforečná. No a teďka fosforečnan je tedy jenom ten anion PO4. A náboj je zase podle počtu vodíků, které odešly. To znamená, 3 se oddisociovaly, takže znamená, že budeme mít fosforečnan s nábojem minus 3. Vápník se napíše před to, a když je to vápník a vápenatý, tak oxidační stav bude plus 2, takže do kříže dám dvojku sem a trojku zase sem. Takže je to vlastně Ca3PO4 dvakrát, takže toto je vzorec fosforečnanu vápenatého. Dichroman amoný pochází z kyseliny dichromové, protože jsme si říkali, že koncovka an, takže chrom, ve skutečnosti jako dva chromy, ale chrom je ten náš prvek, takže kyselina musí mít oxidační stav u toho chromu plus 6, ale má tam dva chromy. Takže kyselina je dichromová, takže když si to napíšu HCR a už napíšu tu dvojku tady, to jsou takzvané polykyseliny, takže pokud chcete, zase tady máte video názvosloví polykyselin, tak si dopíšu oxidační čísla, tady bude minus 2 plus 1 a chromová znamená plus 6. Takže rozdělím si to na kladnou a zápornou část, 2x plus 6 je 12, tak aby mi to vyšlo na sudé číslo, musím dát dvojku sem, takže mám H2CR2, to je celkově 14, tím pádem potřebuji 7 kyslíků, aby mi to vyšlo celkově na nulu. Takže H2CR2O7 je kyselina dichromová
A dichroman bude tedy Cr2O7 bez těch vodíků. A odisociovala jsem 2, takže celkový náboj minus 2. No a kation amonii je vždycky, to si musíte pamatovat, že je to NH4 plus 1. Takže si napíšu NH4 plus. To znamená, celý ten kation má náboj plus 1. No a do kříže vidím, že musím dát NH4 2 a tady bude jednička. Čili přepíšu si to, aby to vypadalo tak, jak to má být. Takže to NH4 dvakrát Cr2O7. Tak. Dichroman amonii je velmi toxická sloučenina pro člověka. Dříve jste se s tím možná setkali, jestli znáte pokus takzvaná sopka. To znamená, ona se nasypala se dichroman amonii vlastně do vytvořila se třeba z plastelíny sopka a nasypala se tam dichroman amonii, který je krásně oranžový, úplně tak toxickou oranžovou, tak jak on je toxický, tak skutečně takovou má barvu. No a ten dichroman, když zapálíte, tak vzniká potom dusík, oxid chromitý a voda. A tím, jak tam vzniká ten dusík, tak on nadnáší vlastně ten takový dozelená oxid chromitý a vyleze z té sopky prostě jakoby láva. Proto se tomu říká jakoby sopka. Ale pozor, chrom v oxidačním stavu plus 6 je vysoce toxický pro člověka, takže dneska už v těch školách se s tím jakoby nepracuje. Takže dichroman amonii je tedy tato látka, kterou jsme odvodili teda z kyseliny dichromové. No a poslední, který tady mám, tak to je takový docela chyták, protože ten se vyskytuje teda v brněnských přijímačkách, třeba na medicínu. No a to se jmenuje manganan. Manganan. Jenomže tady jsme na začátku měli tu koncovku nan, což znamená plus jednička, jenomže tady není koncovka nan. Vy totiž si musíte uvědomit, že mangan má to n součástí svého názvu. To znamená, pokud já bych chtěla, aby ten mangan měl oxidační stav plus 1 v té soli, tak bych tady musela napsat ještě jedno n vedle toho. Takže pozor, je to taková lingvistická věcička, je to maličkost, ale hraje tam velkou roli to oxidační číslo. Čili ve skutečnosti oxidační číslo v mangananu, u toho manganu, je plus 6, protože to je jenom koncovka an, stejně jako měl dichroman, nebo jak jsme tady měli ten síran. Takže pozor na to, to jedno n tam hraje velkou roli. Toto totiž patří k tomu prvku. Takže to pochází tedy z kyseliny manganové. Kyselina manganová bude mít tedy minus 2 plus 1 plus 6. Musím sem dát tedy dvojku, aby mi to vyšlo, takže 2x plus 1 je 2 plus 6 je 8, takže tady musí být čtverka. Toto je kyselina manganová H2MnO4. No a manganan, čili manganan, bude mít tedy náboj minus 2, protože jsem oddisociovala 2 vodíky. No a protože je draselný, což je draslík zase v první skupině, takže má plus 1, tak vlastně manganan draselný do kříže bude mít K2MnO4, tady bude 1, takže správně to přepíšu K2MnO4. Takže neplést s manganestanem, který je KMnO4, tam je plus 7 u manganu, ale manganan, máte vlastně mangan v plus 6 a bude mít 2 draslíky. Takže tohle to bylo určení vzorce z názvu. A teď se podívejme na opačný postup. To znamená, budu mít napsaný vzorec a vaším úkolem bude vytvořit název. Teď se naučíme, jak vlastně vytvořit název, pokud máme napsaný vzorec. Tak, začneme hned k tímto prvním. Rozdělte si vždycky část té sloučení, té soli, na dvě části. A to je konkrétně na ten kation a ten anion, který pochází z té kyseliny. No teďka, tak jak je to napsáno, tak vlastně to znamená, že tady ta závorka je jednou a tady ten draslík tam nic není, takže taky jednou. Takže do kříže si tady napíšeme ta oxidační čísla. Takhle správně, minus 1 a plus 1. No a teďka, co to znamená? Znamená to, že vlastně ten anion této kyseliny pochází původně z kyseliny, když si tady vedle napíšu. Že když má minus 1, tak to znamená, že měla původně jeden jediný vodík. Takže ta původní kyselina je HClO4 a podle toho my vytvoříme ten název toho aniontu. No a HClO4, tedy zase víme, jak se s tím pracuje už podle minulých videí, takže tady máme minus 2 plus 1, a tady máme tedy celkově minus 8 a tady, aby bylo plus 8, tak mi vychází plus 7 na chloru. Proto vlastně to je kyselina chloristá. Aniont, tedy soli, se bude jmenovat chloristan. Takže chloristá je kyselina. A anion se vytvoří tak, že tam dáme prostě koncovku ten an. Takže je to chloristan. No a když je to draslík v oxidačním stavu plus 1, tak je to chloristan draselný.
Takže tohle to je první příklad, no koukneme se na ten zbytek. Takže zase, když tak stopněte video, zkuste sami a zkontrolujte se až potom se mnou na konci. Tak, to znamená, tady máme zase rozdělení na kationt a na ten aniont, který pochází z kyseliny. No a teďka důležitá věc je tady, že vlastně tahle ta trojka znamená, že musí být tady, takže to je minus 3. A tady je jakoby jednička, takže plus jednička tady. Tím pádem vím, že to pochází z kyseliny, která musela mít 3 vodíky, protože má náboj minus 3. No a to, když si tady napočítám správně, tak mi vychází 1, 2, 3. To znamená, vychází mi tady celkově 3, 6, 6. Takže je to kyselina trihydrogen boritá. Tím pádem název toho aniontu bude boritan. No a protože máme tady sodík, tak můžeme říct boritan sodný. Případně můžeme konkrétně říct, že jsou tam 3 sodíky, to znamená boritan trisodný. Ale napíšu jenom sodný. Může být trisodný. Dalším příkladem je tato látka, kterou zase, když to dáme do kříže, tak trojka byla tady, takže tady musí být plus 3. A tady je jednička, takže tady bude minus 1. A tím pádem vím, že to bude pocházet z kyseliny. To je, kyselina bude NO3 mít ten anion a když má minus 1, tak měla jeden jediný vodík. Tím pádem vidím, že je to vlastně minus 2 plus 1 plus 5 mi vychází, aby to bylo celkově 0. Tím pádem je to kyselina dusičná. Aniont té kyseliny se tedy bude jmenovat dusičnan a sůl je tedy dusičnan. A železo v trojce je železitý. Tak. Dále tady máme jedinou rozpustnou stříbrnou sůl, která existuje. Všechny ostatní stříbrné soli jsou nerozpustné. A tato sůl se používá právě třeba pro takzvanou argentometrii nebo se používá pro klasickou fotografii. Její název je tedy následující zase. Máme úplně stejný aniont, to znamená, můžeme to zkusit tentokrát určit ještě trošku jinak. Vy totiž víte, že stříbro má vždycky oxidační stav plus 1. Kyslík má minus 2, takže když si celkově napočítáme náboj 0 této soli, tak mi stejně vychází vlastně plus 5 na tom dusíku. Takže někdy je dobré se buď to stanovit přímo tu kyselinu, někdy je v pohodě úplně, aniž byste tu kyselinu si vytvářeli, už budete mít velmi často v hlavě, protože jak vidíte, třeba se opakují, tak vlastně z toho důvodu můžete použít třeba někdy i tady tohleto lehké určení přímo ze vzorce té soli. Takže se to bude jmenovat zase dusičnan. No je to stříbro v oxidačním čísle plus 1, takže je to dusičnan stříbrný. A myslím, triviálně se jmenuje lapis, ale je to hodně staré, stříbrný lapis, protože, nevím proč, ale už se to moc nepoužívá. Tak. A tady máme ještě jednu, která je teďka úplně jiná, to znamená, máme tady PO4, takže do kříže si tady dám plus 2, trojku si tady dám minus 3, takže původní kyselina musela být H3PO4. No a to je kyselina trihydrogen fosforečná. Takže se to jmenuje fosforečnan, jako sůl, musí mít koncovku an, hořečnatý. Protože hořčík, a tedy v češtině nám to nepřipadá divný, ale kdybyste byli cizinci, tak ten hořečnatý, tady se prostě hořčík je normálně, ale vkládá se tady e a normálně koncovka natý pro oxidační stav plus 2. Jo, takže takhle to funguje. No a poslední tady máme zase dusičnan. To vidíme přímo z toho aniontu. Jo, už jsme to tady měli dvakrát. A tím pádem, když vidím, že tady je hliník, tak hliník má vždycky oxidační stav plus 3. Žádný jiný neznáme od hliníku stabilní. Zná je to dusičnan hlinitý. Takhle jednoduše to půjde. Takže nejlépe je si určit přímo tu danou kyselinu. Případně rovnou z toho vzorce se doplníte oxidační čísla. Ale z té kyseliny to se dá jednoduše potom jakoby pojmenovat tím, že dáte koncovku an k té soli. Protože je to kyslíkatá kyselina.